A ještě také může dojít k tomu rozhodnutí, že ten rozhodčí senát dospěje k závěru, že v podstatě je k tomu řízení víceméně nepřipouští. Já bych na vás navázal. Protože to je věc jaksi sporná, jestli vůbec může být hlavní intervenient v rozhodčím řízení. A jaký je stav, co za chvíli už někdo se vyjádřil z těch rozhodců ve smyslu, že by tam ty firmy připustil, může je tam připustit? To by byla podjatost. No, oni se nemůžou vyjadřují. Soudce a rozhodce se vyjadřuje svým rozhodnutím. Pokud se vyjádří dopředu, tak to může být důvod k námitce podjatosti. Takže nedej bože, aby se vyjádřili. To by byla docela velká katastrofa. I to ministerstvo zdravotnictví, které svého rozhodce nominovalo, by mělo chtít přece vysvětlit, co to znamená. Pokud vy jednoznačný závěr tomu nedáte, jak jsem pochopil, tak kdo jí by ten závěr měl dát, než ten rozhodce, na kterého to ukazuje? Pane redaktore, zkuste si tu situaci přehrát do polohy fyzických osob. Představte si, že jste účastník sporu, jste žalovaný, jmenoval jste rozhodce, druhá strana jmenovala dalšího, pak se ti dva dohodli na třetím, nechám stranou tu žalobu, která tam je ten spor o tom třetím. A teď někdo přijde a říká, že ten rozhodce, kterého jste jmenoval vy, by měl být podjatý. Co s tím budete jako účastník dělat? Vy jste říkal, že někdo přijde a říká, my přicházíme a přikládáme dokumenty, to je vyplývá podezření. Dobře, řekněme, že tedy on tvrdí, že z nich vyplývá podezření. Já to tak nevidím, ale co byste s tím jako účastník dělal? Kdybyste byl fyzickou osobou, teď vám předložili tyhle ty doklady. Co byste dělal? Tak v právním státě existují nějaké možnosti, jak se proti tomu bránit. Já se ptám, jestli o nich víte, já o nich nevím, protože se rád nechal poučit. Vy jste jmenoval rozhodce, tím to skončilo, jsou to 3 rozhodci, to je jako kdybyste měli soudce. Tak co uděláte, jestliže vám někdo bude dávat papír soudce, který má rozhodovat vaši věci a podjatí? My neříkáme, že je podjatý. Máte podezření. Dobré, ale co říkáme, že na základě dokumentu existuje podezření, že by mohl být podjatý. Ne, existuje podezření, vy máte podezření, já ho například nemám. A zatím ho nemá nikdo jiný, ale dobře. O co to opíráte? A o co vy opíráte, že tam existuje to podezření? Takže je to názor proti názoru. No, je to názor proti názoru, nepochybně. Ale dobře, já tím nechci nějak zvlášť prostě v tomhletom vést tu polemiku. Ale co si myslíte, že má ten účastník udělat v té chvíli? No já kdybych se cítil nějak dotčený na svým právě, tak bych se snažil nějakou právní cestou. Tak zaprvé já nevidím žádné dotčení na práve. Já vidím potenciální námitku podjatosti, kterou si ale musí vznést ten, kdo má pocit, že tam ta podjatost je, tak ať si ta druhá procesní strana vznese. To přeci civilní spor, chápete? Ten stát tady není v roli nějakého arbitra. Stát je účastník toho sporu. Dostavil se do té jednací místnosti, tam si sednul, sedí na té židli a je souzen. Takže co má dělat v té situaci? Tady se ani nedá říct, který takové primární, který se koná, kdo koho zadlužil. Ale ta podjatost se týká... Jestli vůbec přišla ta firma, oslovila pana rozhodce, nebo... Podjatost je definována v zákoně o rozhodčím řízení a má jít o konkrétní vztah k účastníkovi řízení nebo k věci. Takže je úplně jedno, kdo stojí za účastníkem, ale podstatné, jestli má nějaký vztah k tomu účastníkovi. Já jsem byl konzultován ve věci tedy vyjádření k této záležitosti a mohu soudit, tak o tom nikdy nic nevěděl. A opravdu řečeno, kdyby se mě na to někdo zeptal, tak bych řekl, to není vůbec významný. A o co byste to přel? Protože to nikdo nenamítá podjatost. Proč bychom my měli namítat podjatost, jestli se nám to nejeví jako podjatost? No jasně, ale... Přeci, počkejte, to si pořád jako... To je právní purismus. Ne, není právní purismus, to je princip. Podstata věci je, že to je spor dvou subjektů. Ty subjekty si určují do značné míry průběh toho sporu. Takže mi řekněte, proč by jeden z těch subjektů, který je žalován a který je přesvědčen, že nárok je nedůvodný, měl namítat podjatost, jestliže si nemyslí, že tam ta podjatost. A za sebe musím říct, že naprosto obecně, jestliže účastník řízení nemá problém, nemá pocit, že tedy nějaký soudce je podjatý, tak proč by namítal jeho podjatost. Takže stát ten pocit pravděpodobně nemá a tudíž ten problém neřeší. Protože je účastník řízení, on není nic jiného, on není žádný arbitrem, on není tím, který by se měl starat o něco jiného, než o to, jestli jeho zájmy jsou uplatňovány náležitě. Rozumím tomu správně, že my jsme vám tady předložili nějaké dokumenty. Tak. A váš postoj je ten, že dokud nás nikdo nezažaluje, tak by to nebude vypadat jako problém. Ale proč? Proč by nás někdo žaloval? Koho nás? No vy říkáte, že by se s tím něco mělo dělat až v případě, že někdo trese námitku. Ne někdo, jenom dva účastníci.
účastník řízení. To znamená, jestliže stát se necítí být, nebo necítí důvod k tomu, aby tu námitku vznášel, zbývá jenom jeden. Ale není to žádná námitka vůči státu, ale je to námitka procesní vůči tomu rozhodci. A bude si to muset řešit ten rozhodce, a ne stát. Zase se vracíme a já říkám, já prostě nemám důvod ani na základě těchto dokladů a vycházeje, řekněme, z obecné soudní praxe, z toho, co tady je, bych neřekl, že by v případném přezkumu soud dospěl k závěru, že byl podjatý pan docent Kincl. Ale tak, jak to tady je, to prostě jenom jakési vaše podezření, máte na něj právo, nic víc. To je také, prostě pořád nechápete, že ten stát se nějak neangažuje, ale stát je prostě účastník řízení. Stát nemá momentálně žádný důvod se nějak té věci angažovat. Prostě pro mě to jsou spekulace, které v procesu nemají žádné místo. Tam mají místo fakta. Vy tady něco předkládáte, z mého pohledu to není nějak významné, s pravděpodobností si nehraju, s tou nepočítám. I kdyby byla 100%, tak to pořád nic neznamená, že to je jenom moje vyhodnocení. Důležité je, jestli tam skutečně může existovat, a pozor, tady je rozdíl mezi kolizí, protože máte pravdu, že kdyby došlo k situaci, kdy čirou náhodou, i kdyby o tom nevěděl, bude advokát zastupovat dvě společnosti, které mají něco proti sobě, tak má problém. Nemusí o tom vědět. Ale tím, že je rozhodce, tak to neznamená, že on musel vědět vůbec o tom, že tam existuje nějaká obchodní transakce a tím pádem nemusí být podjat. Může rozhodce v arbitráži Human rozhodovat skutečně nezávisle a dobré víře, jestliže ani o tom kdokoliv věděl, s tím o jehož nároku rozhoduje efektivním stavu? Takže když jdeme do čtvrtého kola, začneme to znova. Za prvé tedy, komu by to mělo oznamovat? Vycházejme z toho, že ve chvíli, kdy vyjádří souhlas s tím, že převezme funkci rozhodce, tak nic nevěděl o existenci těchto společností jako potenciální zájemců, část pohledávky. Řekl jsem, vycházejme z toho. Kdo by to měl vyřešit, je docent Kincl, protože ten musí rozhodnout, jestli ta námitka je důvodná nebo není. Protože tam jako stát nemá žádný problém. Stát, kdyby problém měl, tak namítne podjatost. On nevnímá tu věc jako podjatost, tak ji nenamítá. Takže je tam ještě druhý účastník, který může namítnout, a pokud ji nenamítne ani on, tak to prostě skončilo celé. Takže to se obraťte. Jako jediný, kdo tady zřejmě je tady znepokojené společnosti Diag Human, tak se zeptejte jednoduše společnosti Diag Human, jestli hodlá namítnout podjatost. A tím bude problém uspokojivě vyřešen. My říkáme, nemáte nárok ani na korunu. Tak už by se namítali nějakou podjatost, když tedy oni se dovozují jakési podivné spojení, které by měly být na úkor společnosti Diag Human v případě, že vyhraje. Chápete, že státu do toho vůbec nic není. Stát říká, nedostanete nic, protože na nic nemáte nárok a mezi sebou se perte, jak chcete, jste účastníci řízení, tak si to mezi sebou vyřídíte.